Ahoj ty. Ahoj lidi. Vítám vás u hry Roblox. Je to dobrá hra, nějaká jako legová. A je to tato mapa se jmenuje Eccentre, je to hrová mapa. Tak pozdrav Filipe, je tady můj kamarád Filip, pozdrav. Ahoj. Je tady můj bráška, pozdrav. Bráška. Ahoj. A hrajem tady Roblox. Filip, můj kamarád prostě hraje. Adámek je tady a vedle mě. Ano, teďko tam dal ruku. Ano, pupík. No a jak vidíte, tak Filip se snaží dostat do nějaký neznámý říše, kde nějak... Aha, to dostal. Neumíš co? Koukejte, jak tam kouká a neví. Aha, tak tam ani nechce. No, takže jsem... Adámko, nedávej tam pořád. Nedávej tam můj brášku ruku! Jaj, on se sem dostal Slenderman. A vidíte, může si lehnout. Vidíte, je bubnutej. Bubukej. Ne, hovím to. Bude natáčet Garry's Mod. Jo, to bude možná ještě dneska, ne? Jo, to je ten den taky. Jo. No, necho tam! Ne, když to je, koukej. Hopla, a jsem tady. Jsem zase na začátku, jak vidíte. Jo, Takže pochodeň svítí víc, jak vidíte, ale taková rezavá. Vypadá to spíš, jak kdyby jsem to chtěl někam zapíchnout. A levituje ta pochodeň. Vidíte, jo, nemám ruce. Máš ruce, akorát že nejde vidět. No. Ty to držíš. Aj, zrámen, aj. Vždycky zumřu, protože jsem se... To se musíš utíkat. No, takže... co budeme dělat, Kubo? Hele, dáme nějaký challenge, ne? Tak pokud se vrátíme, já to mi nestupnu, až se někam dostaneme. Třeba někam dál, kde jsme ještě nebyli. Zatím čau. Takže jsme zpátky. Někam jsme se dostali, museli jsme to přeběhnout, toho Slendermana. Bylo to dost těžký, já jsem to musel udělat, Jo. protože Filip to neudělal. Aha! Nějaká díra. No. Běž nahoru po tom žebříku. Jaj, takový double jumpy. No, to je jedno. No, a... Já tam vyskočím, tak já to stopnu. Zatím čau. Ahoj, tak jsem zpátky, jako jsem to tam udělal. Jo, Kuba musel to vypnout nahrávání, nevím proč. No, takže. Baterka nefunguje, divný. Když je tady tma, ne? No, tak hlavně, že funguje tady to. Takže, vyskákali jsme sem. Ano, tady tou dírou nikdo neví, že jsme tady, Slenderman se sem nemůže dostat, že jo, Kubo? Ne, nemůže. Ale to tady... Dostaneme se tudy, ještě jsem to tady neproskaumoval. Ano, vidíte, tamhle někdo je. To je ventilace. Ano, vidíte. Ano, vidíte, snaží se dostat k nám skoro. Ne, asi ne. Ano, vidíte, tam zrovna je Slenderman. Vidíte, tady má prázdný život, tam byl teďko. A už jsme zase tady. Počkej. Hop, No tak to je všechno. tady. Tak se teda vla dolů. Dobře. No, tak půjdeme zase zpátky, no. Počkej. Ty tady znamená nevím, ale je to Dobrý, ventilace. jsme tady. Doufám, že já jsem sebe Slenderman. Ne, neboj. Běhá se tady, ne? Počkej. Ne, neběhá. Ne, neběhá. Jo, běhá. Jak to víš? Počkej. Počkej, to musím zjistit. Tady a tady. Jo, běhá. Takže vidíte, jak se naklání ta kamera, teďko je normálně. A když zmáčknu tohle a běžím, tak je jako, vidíte, jo, jak se... Vzdálená. Jo, vzdálená, přesně to. Ale to je epický. No, ne, ten je úplně stejný, jako že je červený. No tak ten je hustý. Mu to spálil. Dal do ohně. Ne, nech ten oheň, budeš červený, jak, nevím, někdo. Jahoda. Jo, jahoda. A počkat. Hele, hoši, nechcete... Ne, s váma tady nebudu, vypadá to divně. Počkej. Já vás tady zavřu, jako, mějte soukromí. Počkejte. Tady jsou. Teď co tady je? Tady už jsme byli? Ne, jo, byli. Přečteme si. Takže, vítám vás u školy a tady jdeme si přečíst, takže. Radioaktavě. To je radioaktivní místnost, z tebe kde to zabije. Ano, pan Kuba to hezky přečetl, jdeme další. Kubo, vyvolávám tě, přečti to. Kautín, to znamená pozor, že
Jako... Ano, krásně si to přečetl paní učitelce. No, hodina školy skončila. Můžu jít. Dobře, já budu školák? Ne, hodina školy už přestala. Tady jsme... Co? Hele, tady se spálil ten červený, jdeme se taky. Jdeme relaxovat, Kubo. Musíme relaxovat. Tak se podívej, jak vypadáš už. Počkej. Počkej, jak mluvím, víš zase. Trošku to. Jo, už, počkej. Ne. Jaj. No, ty jsem výzval, nebo co jdu. No, tak lidi, toto je první díl, druhý díl bude taky. Jo, to bude možná... Ale teď z jiný mapy. Jo, to bude dneska nebo zítra. Hej, dáme teďko, no takže za chvilku bude zase Gerismod. Přijďte se podívat. Takže zatím čus. Ne! Šus. Ještě Jo. ne! Ale jo. Ale jo. Tak dobrá, až bude 10 minut, tak potom už to skončíme. Ještě, protože natáčíme 6 minut a 7 sekund, takže ještě chvilku. Dobře, ale sekla se mi myš, takže nevím, jak to půjdeme. No, sekla se bohužel myš. Počkej. No, takže nějak se sekla myš. Počkejte. Takže budeme chodit jenom takhle. Já se nic dělat. To se jde? Nejde se hejbat. Musíš klikat, počkej. Takže už zase funguje, nevím, Kuba je nějaký čaroděj. No, jo, nějak se to seká. Nevím, funguje to jednou, ne? Počkej, zkuste to. Počkej. Musíme teďko vypnout. Ne, už to jde. Jo, už jo. No, takže můžeme zase to. Ale kam jdete? Kubo, neřvi! Jaj. Jsme buglí, ano. To je nejlepší věc, co může. Počkej, dáme si... Hele, já dám radši tlačítko na... Počkej, tohle a běžíme. Tečko to dáme, tečko je třetí osoba, tečko dáme tady tu osobu. Ano, vidíte, aj! Nestihl jsem to, bohužel. Počkejte, jo, tuhle osobu, počkejte. Dá si caps lock. Jo, Dobrý, už. takže počkejte, já to jenom otočím. Už natáčíme skoro 8 minut, už 7 minut a 40 sekund teď. Takže budeme natáčet 10 minut přímých, doufám, možná to bude o jednu, o 2 sekundy. Míň, nevadí, zase si vypl ten caps lock. Aha, jo. Počkej, kde je ten kapslok? No, nefunguje mi. Tady je ten caps lock. Ne, kde? Jo, tady. Ale nefunguje zase myš. Hopík. Nefunguje zase myš, nevím proč. Jaká? Nevím, proč nefunguje myš zase. No, že by. Jo, Jo, dobrý. už jo. Ne. Funguje nebo ne? Tak vyzkoušej to. Zase zlobí nás myš. Nějaký problém. Počkejte. Dobrý, už by to mělo jít. Ne, prostě to nejde. Počkej, tak to zkusíme. Dáme challenge. Budeme hrát schválně tenhle. Tak ne, no. Už by to mělo jít. Jo, už jo. Ne, už zase ne. Jo, už jde. No, teď... No, zase to... Nesmíš s tím bouchat. Už by to mělo jít. Jde? No, jde to špatně trošku, ale jako jde to. Nebojte, někdy už budu mít novou myš. Ale už natáčíme 9 minut, takže 9 minut, tak už bychom to mohli ukončit. Takže to... Ano, a tady to končíme. Takže já se doufám, že vám toto video líbilo, pokud ano, to dá like a odběr a koment. Apelaj. Apelaj. Tak se zatím mlučím a čus. Řekni čus. Nazdar. Nazdar. Adamku. Čau.